Takže čaute lidi a dneska jsme tady u dalšího videa a dneska to bude Koby bitva díl 11. Je to tak šmoulasy? Jo. Tak fajn. Do komentářů u jednoho videa jste nám psali, že jako máme udělat, jak jsme to přesně tam bylo, nějak, že máme prostě jako kdyby udělat, že jede tank a najde zničený tank a jako pak ho zastřílí jiný tank, jestli to chápu dobře. Takže se o to nějak pokoušíme, nebo pokusíme to nějak udělat. Hoši, jedeme. To je náš kámoš. Koukni se těch mrtvých. Tady máme takovýho tankistu. Kámo, stávej. Stávej. Všichni jsou mrtví. Ten tank je úplně rozpadlý, koukněte se na to je vrak. Co s tím budeme dělat? Nemůžeme tady nechat umřít. Hej, tak vylezete ven, nebo jak to bude? Haló? Tak nic no. Oni už se zase chlastají, to je strašný s nima, jako, aby se s nima člověk bavil. Ty má i zničený pás. No. Tomu už asi nepomůžeme, budeme muset jít dál. Kámo, jak to, že teďka jako umíš řídit, když jsi mi celou dobu neodpovídal? No, já nevím, ty jsi takový otravnej. Cože, co to je, jako, ty jsi strašnej. Strašnej, já jsem váš velitel, jako vím, prostě neposloucháte moje rozkazy, no nic, tak jedem. Co to sakra bylo? To jsem nečekal. To je T-34. Musím to přežít. Oni mu ustřelili hlavu, tak to je chudák. Si mysleli, že to nade mnou můžou vyhrát. Kámo, už ti jedem pomoct. Koho jsi tady měl za problém? Ale jenom Pantera. Jak se ti povedlo zničit Pantera? Teď máme ruský tanky. Ale pohoda. Sakra. Tamhle je tygr. Palte. Tak lidi, to je tak nějak z té bitvy všechno a teďka si něco povíme o zajímavostech, které se stahují k tomuto tanku, což je tank Tigr. Tank Tigr byl jeden z nejpoužívanějších německých těžkých tanků za druhé světové války. Tank Tigr měl 88 mm kanon L56. Tank Tigr měl motor tady v zadní části tanku, jako většina tanků, což by dávalo trošku logiku. Tank Tigr byl tank, který měl volant, což jsem ani osobně nevěděl, což mě překvapilo. Tank Tigr je nejobávanější tank kvůli známému tankistovi Michailu Wittmannovi, který dokázal zničit 173 tanků a dostal ocenění od samotného Adolfa Hitlera. Tank Tigr byl jeden z nejobávanějších těžkých tanků nacistického Německa. Michail Wittmann ve svém tanku Tigr s číslem 222 zemřel tím, že v Normandii do něj vystřelil Sherman Firefly z boku. To byla už jeho poslední jízda. Nakonec Michail Wittmann byl zabit. Ale to, jestli ho sejmul Sherman Firefly nebo zničila bomba, nad tím už se jenom spekuluje. Jsou tři možnosti, buď ho sestřelil Sherman Firefly, zničila ho mina,
a nebo ho zničila bomba z letounu. Nikdo úplně přesně nevěděl, jak to bylo. I dnešní dokumentaristi o tom nic moc nevědí, jak byl přesně zničen. Tank Tiger měl na předku 100 mm, což je slušný pancíř. No a ještě kdybyste chtěli jednu zajímavost, tak je to 56 tun tento tank vážil. Nebo aspoň tak nějak přibližně. Něco kolem 56 až 57 tun tento tank vážil, což je docela dost. Takže doufáme, že se vám dnešní video tak nějak líbilo, doufáme, že jsme hlavně splnili to, že jste chtěli, ať jako ten tank prostě bude zničený a že ho nikdo najde a bude se divit, co to bylo. A když tak, nám napište do komentáře, jestli byste chtěli takovýhle video, nebo jestli prostě chcete klasický koby bitvy, nebo jestli nechcete vůbec koby bitvy, nebo jestli chcete zase dokument, ale pro dnešek už by to bylo vše a čau.